Dámy a pánové, vítám vás u Stresscastu, podcast, který je jenom pod stresem. Epizoda číslo 1. Ahoj, já se jmenuji Tomáš a tady to můj spolupachatel Dominik. Čauky, ňauky. A vítáme vás u naší první epizody našeho podcastu pod jménem, jak jste mohli si všimnout, Stresscast. Stresscast! Už si můžete trošku nějak vzít, o čem budeme mluvit. Rádi se stresuje. No, asi tak. Prostě jsme dva kluci, kteří se stresují jak svině a rozhodli se udělat podcast o tématech, které nás baví, jako je psychologie, paranormalita, nějaký deep divey i do nějakých záhady celkově života a některé věci, které ani nemají jako doložený fyzický jakoby vysvětlení. Fakta, děkuju. To je tak jako všechno, co jako tady tak nějak budeme probírat, ale určitě, jestli by vás něco zajímalo nebo něco, tak... Pokud jste člověk s nějakým problémem, či bipolarita, či nějaký mentální problém, třeba či i problém toho, že jste něco zažil a chcete se podělit, Stresscast, kde nikdo nikdy nebude nikoho judgeovat. We listen and we don't judge. Přesně. Hostové můžou být buď anonymní, ano, klidně tady hostama, s náma, tady v naší nádherné Minecraft roomce, které děkuju moc Petrovi, Emperor Sutter, my boy, udělal nám skvělou roomku, jeho Instagram v popisku určitě, taky naše krásné logo, která nám udělala paní Karina, je to Italka, ale i tak budete mít její Instagram, nebo cokoliv, co nám řeknou ještě. Socials, ano. Budete mít v popisku, určitě se tam podívejte a tím ještě navážu na jednu věc. My, kluci na Discordu, jsme se rozhodli, že vytvoříme společný YouTubeový kanál, jelikož máme kluky streamery, máme kluky youtubery, jako třeba nás dva, naše kamarádi. Wow, máme kamarády. O můj bože, máme kamarádi, humy. Ale aby pokračoval, máme společný kanál, jmenuje Apes. Spolu jsme strong, tady budete mít taky v popisku. Dohromady s Discord serverem hezky. Ano, náš Discord server taky v popisku, Apes, nejlepší český Discord local server. Jsme tam každý den, pokud se chcete popovídat s náma o svých problémech, o čemkoliv, o třeba co jsem dělal včera večer tamhle. Podělit se něco, co se vám povedlo, nebo něco takového, tak přímo server to jako. Jsme hodný kluci, my nám nic neuděláme. Takže pokud vás baví psychologie, záhady, nevysvětlitelné nějaké fakta, takovýhle, tak nezapomeňte hlavně dát like, odběr a zvoneček, aby vám neutekla žádná další epizoda našeho podcastu. Tohle to stane s Tomášem, pokud nedáte like a odběr. A taky zvoneček. Ten zvoneček. Protože si myslím, že jich bude pár. Pár desítek. Doufáme, že prostě najdeme nějaký... Pár stovek. Spíš víc. Budeme jak vole Pedro a jeho Minecraft. 1280 epizod. Budeme doufat, že nám také nás podpoříte tady tím způsobem, aby jsme takhle mohli pokračovat v tom, co děláme. Přesně tak. Až jednou budeme studovat na psychologickém fakultě, ano. Fakultě v Praze, ano. Kam chceme jít potom. Ano. Možná, jestli tam dostaneme. Pokud mít peníze, motivaci a že budeme žít. A pokud nás tam vezmou, no, jako. No, to už je vedlejší věc, ale. Na přijímačkách tam. No, já mám takovýhle psychologický podcast. Já jsem dělal podcast, pokud chcete se podívat. Jakoby já jsem co zajímáme psychologické věci, tak byste nás mohli vzít, ne? Jakože, no, pane profesor, vidíte, já jsem si udělal domácí úkol už 4 roky dozadu. Tady je můj úkol, tady rozdobírám tady tu věc. Jo, já jsem teď rozebíral, co to je. Takže vám to nemusíš kapřet tabulí, pojďte si to video. Jsou poměrně dva hlavní typy psychologie. Máš tu obecnou, která zkoumá základní fungování lidské mysli. A tím myslíme vnímání, paměť, pozornost, emoce, myšlení, učení. Ano, i učení je teoreticky psychologie. Takže i ty, Pepo, co se tam učíš. Se máš učit. Tomatiku, Pepo. Učit, Pepo. Je psychologie. Vývojovou psychologii. Která sleduje, jak se člověk vyvíjí od narození až do stáří. Jak se mění myšlení, emoce a chování během života. Ano, to, že vaše rodiče vás zanedbávali, má trošku dodání s psychologií. Ano. Když jsou to svině, tak jsou to svině a je to psychologie. Ano. Takže jsme si teď řekli nějaký základy vlastně, co máme vědět. Od Dominika jsme se dozvěděli a teď si řekneme třeba, jak mozek vytváří naši realitu.
To funguje tak, že vlastně náš mozek funguje jako predikční stroj nebo nástroj, prostě odhaduje, ne, jakože ne, že co vidí, tak jako to si myslí, prostě odhaduje, co to je z ostatních zkušeností, co máme už a porovnává to prostě těma předchozíma zkušenostma. A proto třeba náš mozek může vidět tváře třeba ve tmě, protože tam vidí nějaký 2 body, tak to hnedka z toho si myslí, že to jsou oči nebo něco takového. Vidí černý tečky a vidí tam, ty vole, ne, to jsou oči. Takže to dává taky smysl kvůli tomu, že třeba někdo vidí prostě ve tmě obličeje nebo něco. A nebo třeba hnedka, když třeba slyší zvuk v domě, tak hnedka hledá, že jo, co to může být. Že třeba, že se tam že se někdo dostal do vašeho baráku a takhle. Vykrádej mě. Vím, že to máš, že se prostě kam mu ten Robert přijde. Takže podívej se na mé 2 černé oči. Do ti vykrást PlayStation. Kdybych nějaký měl. Tak tu ti vykrást počítač tvým. Dalším bodem v naší epizodě intra je, proč někdy si vidíme nebo slyšíme věci, které tam nejsou. Například v Šeru vidíš postavu, ale je tam jenom bundou na židle. Představ si, jmenuješ se Pepa, ležíš si v posteli a probudíš se a vidíš tam, jak kdyby tam seděla tvoje mrtvá babička. Ve skutečnosti to je jenom tvůj mozek, který neustále doplňuje chybějící informace. Stalo se ti taky někdy? Čili jo, proto to takhle říkám. Ale nebyla to babička. Nejhorší je, když přijdeš třeba večer domů, všichni spí, jdeš, nerozsvítíš a najednou před sebou vidíš takhle jako nějakou, nevím, bundu mikinu na židli, vole, a myslíš, že tam někdo sedí. A to je strašná schýza. Ano, když slyšíš své jméno v hluku. To slyšíš jméno v hluku, tak víš, jak se jmenuje ten efekt? No. Strašně funny název. Cocktail Party Effect se to jmenuje. Kámo, dal jsem si Cocktail Party Effect. Protože tvoje jméno prostě, to je jak pes nebo kočka je jako reaguje na svoje jméno, tak to je prostě, že jak jsi naučený na svoje jméno, tak prostě v tom celém hluku tvůj mozek zachytí jenom to jméno. A nebo třeba ani tě nemusí volat a může to být jenom něco podobného. Jako... Vidíš, co se tady něco naučíš v tom podcastu. No. Anebo když jsi třeba po ulici a máš pocit, že někdo kolem tebe prošel, ale nikdo tam v podstatě není. Jenom to je tvůj mozek, který se snaží furt bránit, že? Tak je mozek nastavený víc na hledání nebezpečí. To mají i zvířata, že takovým módu pozoru. Prostě si tam zapneš, kámo, místo vole, když jdeš v autě, tak místo toho, aby si tam zapl vole super mod, no, jak se to říká, Turbo, no něco takového, tak se tam zapneš mod, že hledání nebezpečí, pozor. A to je jasný, že jako mozek používá jako v pohotovosti v uvozovkách. A potom jsi strašně v pohotovosti a právě vidíš potom, kámo, třeba mrtvý babičky na tvých židle, no, nebo něco takového. A co si myslíš o tom, že cítíš, že tě někdo pozoruje? Jo, taky hnusný pocit. Ale to dost často i dopadá tak, že tam actually někdo pozoruje. Jo, že tam někdo fakt, když tohle co člověk cítí, tak tam fakt někdo je. Když tohle co cítíte, podívejte se za sebe, jo. Tohle to není nejhorší, když se koukneš za sebe a řekneš si tak nic, dobrý, víš co, za tebou nikdo není. A to najednou znova. To je to nejhorší. Je tam nějaký Pavle z Perfect Blue. Editore, dej tady obrázek Stalkera z Perfect Blue. Editor jsem já. Nevím, jako někdy prostě jak jdeš po ulici a nechutný. Cítíš na sebe oči a nikdo tam není, to je to nejhorší. Ještě hezky večer, že jo. A představ si, že máš stalkera. Víš, jak hrozný je být celebrita v tomhle, to mít actually stalkera? Ty vole, poj. Já bych jako asi si to nedokázal představit. Nikdy nechci stalkovat. Mě taky ne, já jsem hnusná píča, jo, ale... Jsme dva. ale to musí být strašný pocit, jakože... To už lepší, aby to bylo, vole, nevím, v pozovkách duch nebo něco, vole, ale ne stalker. Že každý den někdo sleduje nějaký emočně nestabilní, emočně kognitivně nestabilní člověk a každý den tě sleduje, prostě zpozdálí kam stalkeře, tam nějaký Arnoš tam sedí a říká si holka zlatá. Tak to mají většinou holky, jako upřímně, víc jako... No zpěvačky, víc stalkerů, no, víc stalkerů jako... Asi nějaký case, úplně si teď nevybavím slavy, ale vím, že v tom anime Perfect Blue, tam to bylo, že tam borec prostě... Tam je hodně stalkerů, hlavně pro nějaký youtuberky a taky influencerky a takovýhle. Hlavně v Ázii mi přijde, že to je... Jo, asijský borci, to jsou takový. Vím, že byl jednou případ borce, kdy on byl zamilovaný do nějaký, možná, že to byla švédská influencerka, nebo zpěvačka, něco takového. Ten borec natáčel na YouTube hrozný videa o tom, že jí pošle bombu a potom se zabil a on se potom zabil a potom bylo video na YouTube. Mám že ten case je docela známý, ale on se... Já si myslím, že to mě to slyšel něco takového. On natáčel sám sebe, jak jakoby vyrábí bombu. On ji potom i poslal, ale
ještě, že se zjistilo to, že se zabil, protože díky tomu zjistili tu bombu a nedošlo to k ní jako ve správný čas. Prostě mentálně to musí být hrozný, jako. Ale je to crazy, no. O další věci, které se popovídáme, je pareidolie, což je vlastně vidění tváři a vzorů tam, kde nejsou. To je prostě schopnost mozku vidět prostě v nějakých random místech právě ty tváře nebo náhodné věci. To je třeba jak lidi prostě koukají na mraky a takovýhle, říkají, že tamhle vidí, nevím, jabko a takovýhle. Tak to je jako hodně dobrá, jako hodně dobrý přirovnání. Obličej na zásuvce, že jo, jak tam jsou ty 2 díry a stava ve tmě, hodně taky postavy ve tmě, tak jako hodně lidí třeba vidí nějakou postavu. To viděl každý takový debatable, jestli to jakoby je jako výmysl nebo ne, ale to se asi necháme na jiný video. Podle mě to je takový, tak jedna z miliarda, jakože to není jako jenom výmysl mozku. Je, jako hodněkrát jako někdo vidí jako postavu a no, třeba i vidí jako víc na jednom místě, jo. Kamo, že jako tam vidíš postavu a ty už jsi jako dospělý a říkáš si, ježišimá, to je jenom můj mozek. A potom tam někdo vybavne, tyjo, to je můj asi největší noční můra. Imagine toho ducha, co? Ajajaj, pojď sem. Got your ass. Já mám tě. Konečně. Tak jako to, co jsem ti říkal, že jo, několikrát, že jsem něco viděl, jako takovýhle. Což už jako někdy už přesahuje moje chápání, když jako moje kočka... Mám dědu. To taky na příští video. Ne. Ale prostě se zajímá o paranormální věci, prostě už takový dobrý 3-4 roky jsem do tarotu a takovýhle prostě věci, paranormality. A mám teďkon rok starou kočku, nebo rok a něco. A někdy, když prostě mám otevřený dveře, tak vidím prostě obličej na rohu místnosti. Nejlepší, než já se tam kouknu, tak moje kočka kouká jako první. Takže nevím, jestli je to můj výmysl, když vlastně jako tam koukají několik lidí, nebo třeba řekne mi někdo, že něco viděl a takovýhle, a viděl to několik lidí najednou. Je to takový debatable, jako 50-50 za mě, jako, nebo nějak tak, jako prostě, že může to být výmysl. Zvířata mají na ten docela velkou auru. Pamatuju si, když jsem se koukal na podcastu Dukloka, shoutout můj slovenský brat, tak on tam se vždycky popovídá, že vždycky řekne první věc, se ptá toho hosta na recastu, jako měl podcast, že jestli zažil něco paranormálního a vždycky zmiňuje jednu a tu stejnou věc, že když mu umřel od děda, se ten pes koukal na obrázek toho dědy. A ten obrázek potom spadl. Jako ono se říká prostě, že ty děti, kočky, prostě celkově zvířata, tak oni, říká se, že to funguje tak, že prostě když se člověk otevře jakoby myslí tomu světu, což vlastně zvířata a děti hlavně to neovládají, že jo, ty jenom přijímají. Děti jenom přijímají vlastně informace a vlastně říkají si vlastně, že takhle to má být, bla bla bla. Takže vlastně oni nejsou vlastně v uzavřeném jakoby prostoru, což je jako tvoje mysl, jako jestli to chápeš. Právě jak jsou otevřený tomu světu, tak vlastně v úzovkách vnímají i vlastně jakoby ty duchy a takovýhle věci. To je vlastně jako co hodně lidí jako říká, jako co jsem zjišťoval různě jako deep dive, co jsem do toho dělal sám, tak jako hodně lidí také říká, že to funguje a jako upřímně něco na to musí být, když jako já, když se o něco pokouším takovýhle s tou paranormalitou, tak já nepřemýšlím, já prostě vypnu a nechám vlastně v uvozovkách, já nepřemýšlím, mně prostě padají myšlenky do hlavy v uvozovkách. Dejte 10 000 lajků a půjdeme s Tomášem do nějakého hradu budeme ghost huntit jeden den hradu. Na housce je to nejlepší prej. Prej tam je brána. Tak tam si říká brána do pekla, že jo? A že tam Němčouři dělají satanistický rituál. Já jsem z Německa. Já ty z Němčouře, já bych jim řekl. Já bych jim ukázal. No. A dalším bodem a další věc, o které se dneska povídáme, placebo. Placebo je víra, že něco pomůže, i když v skutečnosti nepomůže. Třeba, nevím, jestli jste viděli It. Jednička lepší. Já vím, ale ta dvojka není tak dobrá. Není, to je taková už jako, že to tahale moc. Ale pokračuju, že vorec měl nemoc a dávali mu na to prášky, které právě byly placebo. Že jakoby ty prášky nic nedělaly. Prášky byly jenom, aby se ten člověk cítil, jakože to je něco dobrýho, i když to v podstatě nedělá nic. Placebo efekt můžete mít i třeba, když řešíte nějaký vztahový problém a říkáte si, jo, tohle se určitě pomůže tomu vztahu, ale hovno to udělá. Taky placebo efekt. Další informace, o které se teď popovídáme, je spánková paralýza. Spánková paralýza je stav, kdy se člověk probudí, ale tělo je stále ve fázi spánku. Je to během REM fáze, kdy mozek jako sní a svaly jsou dočasně vypnuté, aby člověk
nekonal sny, který jsou zdají. Někdy se mozek probudí dřív než tělo. Výsledek může být nemožnost se hýbat, tlak na hrudi, pocit přítomnosti někoho, slyšení hlasu, vidění postav. Historicky lidé často vysvětlovali spánkovou paralýzu jako démony, duchy, návštěvy bytostí. Dnes víme, že jde o známý neurologický jev. Co o tom myslíš, Dominiku? Já bych to v životě já jsem to v životě nezažil a jsem rád, že jsem to v životě nezažil. Ty jsi to zažil? 3krát. Po sobě, jako 3krát po sobě jsem měl spánkovou paralýzu, od té doby nespím na zádech, protože je nějak jako doložený, že prostě se to nejvíc děje, když spíš na zádech. Nevím proč, to už jsem do toho nekoukal zase tak moc. A 3krát se mi to zdalo vlastně 3 dny po sobě, což jsem jednou ležel prostě, že jo, to jsem se probudil a najednou prostě ze dveří viděl jsem, jako někdo otevírá dveře a prostě jak nějaká úplně mega vysoká nějaká postava a nějaká ruka jako do té místnosti. A vždycky, když jsem mrknul tohle, tak posunul se jakoby ty dveře víc a potom vlastně za skříň. Tu starou, co jsem tady měl. Teďka tady mám novou. A to byl ta první noc. To byla ta první noc. Druhá noc, tak to vylejzalo ta stejná postava. Úplně ta stejná postava spod postele. Nebo to bude třeba Ernest. No, Arnošt se mi tady probouzal asi pod postelí. Ernest, ne. Ernest. Ernest, dobře. A to bylo ještě, když jsem měl rozkládací právě gauč, teďka mám normální postel. A když jsem měl rozkládací gauč tady v pokoji, tak vlastně tam byla díra pod tím, jak to, že ho rozložíš, vytáhneš. Jo, tak tam normálně se viděl, jak kdyby tam někdo prostě vylejzal. Tak to byla druhá noc, protože se samozřejmě zase probudil. Ani nevím, kolik jsem se probudil, ale nikdy brzo ráno, úplně strašně. A třetí noc bylo, když on vylez a vlastně šáhnul tou rukou úplně na mě a škrábnul mě vlastně na lítko ze strany. Nejlepší bylo, když jsem se probudil z toho vlastně z té noční můry, když tak vezmeš ty spánkový paralýzy. Tak jsem se kouknul na tu nohu a tam byl škrám, jako škrábanec. Jo. Tak to není moc jako pěkný, no, to bych asi... Potom jako tady, že jako vlastně tady píšou, to bych že asi volil demonologa. No, neurologický jev, ale jakože neurologický jev, který mi udělá, jakože mám šrám na noze, jako prostě škrábanec, to... Já jsem se tam nepoškrábal, jako to... A to nebylo ani možný to tak poškrábat, pak nebylo, takže I don't know, jestli si myslíte, že to je neurologický jev. Exorcistu. No. Potřebujeme exorcisty. Asi budeme potřebovat. A tady tím jsme se dostali ke konci naší první epizody. Doufám, že se vám tady ta epizoda líbila. Doufám, že se vám líbily hlavně ty témata, to jsme tady probrali. Že jste si třeba vzali něco nového, nebo třeba jste si zopakovali něco. Že jste si zjistili, že kde je váš nejbližší exorcista. A pozor na Ernesta. Pozor na Ernesta pod postelí. Ano. Takže doufáme, že budete koukat na příští epizodu a čau. Čauky mňauky.